Milí diváci, já vám přeji krásný den a vítám vás u dalšího videa z našeho adventního kalendáře. Dnes se podíváme na soubor tratí v oblasti stanic Malostranská a Staroměstská. Tak se ničím nezdržujeme a pojďme rovnou na to. Jako první jsem si vybral trať v ulici Bádenyho, která funguje od roku 1912. Jedná se vlastně o docela normální trať uvnitř města, která je dlouhá asi 350 metrů. Co je na ní určitě zajímavé, je nájezd z ulice Milady Horákové od Hradčanské, kde se nachází tato odbočovací tramvajová kolej. A konec trati je na křižovatce s Chodkovou ulicí, kde se nachází atypicky umístěná jediná zastávka na trati Chodkovy sady. A těsně za Chodkovými sady se Bádenyho ulice napojuje na ulici Chodkovu s tramvajovou tratí od Královského letohrádku na Malostranskou. Ať se tato trať otevřela o něco dříve, už v roce 1910, její výstavba byla značně náročnější, a to kvůli ostrému oblouku nad Jelením příkopem, z jehož horní části je mimochodem krásný výhled. Po Chodkově ulici se tramvaje dostanou sem na Malostranskou, odkud 12, 20, 22 a 23 pokračují na Malostranské náměstí, a na to, kam jezdí dvojka s 18, se podíváme teďka. Jedou tudy přes Manisův most, který byl vystaven spolu s tramvajovou tratí v roce 1914. Koleje potom dále vedou kolem Rudolfína až na zastávku Staroměstská. Ale ještě jsem nezmínil linku 15, která jede z Malostranské po takové, řekl bych, nenápadné trase k Čechovu mostu, která je zajímavá snad jen tím, že je již z roku 1900, takže byla první, která na Klárov vedla. Na Čechově mostě ovšem kromě 15 zastavuje i linka 17, která následně pokračuje po Čechově mostě kolem právnické fakulty k Národnímu divadlu. A právě od Národního divadla vedly koleje již v roce 1883, tehdy ještě jako koňská dráha, spolu s tratěmi přes Karlův most a na Staroměstské náměstí. K elektrifikaci pak došlo roku 1901. A když jezdili tramvaje na Staroměstském náměstí, někdo příliš nespěchal s dostavbou dnešní tratě přes Staroměstskou, která tak existuje až od roku 1925. Závěrem už jen zbývá dodat, že celou tuto trať projíždí linka 17, kterou mezi Staroměstskou a Národním divadlem doplňuje dvojka s 18. Tak to je ode mne pro dnešek všechno. Doufám, že jsem vám tím skákáním od trati ke trati příliš nezamotal hlavu, a pokud přece jen ano, tak vám snad jen mohu říct, zvykejte si, protože pár takovýchto videí ještě bude. Mějte se hezky a už teď se můžete těšit na zítřejší pokračování. Ahoj!